Heu, já jsem Shadow Knight zpět tu, Pokémon Black 2 Post Game. Posledně jsme tady pochytili tři strážce jezer a já teď dva z nich mám ve svém týmu, který tam zůstanou nějaký čas, uvidíme, jestli je vykopnu, protože jsem teď vykopnul Virizona z trojky Sword of Justice. Nechal jsem si Kobaliona, Terrakiona, protože ještě pořád potřebuji Fly a potřebuji pořád ještě Surf a Waterfall, no tam bych se dostal do všech zákoutí tady toho světa. Takže můj tým teď vypadá takhle. Máme Azafiel, máme Uxieho, Uxie je tank, Azafiel je damage, takže jsou si hodně podobný, akorát ve statech trochu defense tady je vyšší než útok jen a toho druhého naopak. Takže je to lehce upgrade mýho týmu. Není to úplně perfektní, protože jsou oba psychický. Každopádně bych se chtěl podívat teď na tady tím směrem a jít na dalšího z legendárních Pokémonů, který se nachází nedaleko. Já jsem vymlátil taky jednak kus tady té ulice a jednak jsem taky, kromě tady holek, joink, haha, nikdy mě nedostanu. A jednak jsem taky vymlátil celý les, který jsem posledně teda profičel a nefajtil jsem tam skoro s nikým, protože myslím, že si tady nechám jenom do videa ty fighty, které jsou proti někomu, který by mohl být zajímavý. Tak, zajímavý fight by mohl být v tady městě, ale první věc, předtím, než se tam podíváme, tak jdeme sem. Shaun! Protože tady potkáváme tadyho frajera. Shaun, který zdrhá. Vrať se! Vrať se! Pojď zpátky. OK. Budeme ho muset ještě nalákat. Dáme mu nějaký cukřík, myslím, že to funguje jako u koní. A určitě to půjde. Dejme další repel. Čím víc repelů dáš, tím méně Pokémonu potkáš. Easy. Tak, otázka ne. Poslední, když jsem tady byl, tak jsem tady našel jenom... Můžu tady to sebrat? Ne, to je za zdi. Já jsem tady našel jenom pár pokeballů, schovaně, co tady nejde tentokrát. Tady to nic nechytá, já se potom podíval do té zadní části, protože tam není ten kužel, jako byl v první verzi. Ultraball, ok, upgradeován. Takže tamhle to, podle toho stylu upgradeování by měl být Max Potion. Schválně. Rare Candy. Dobrá. Tak to je něco jiného. Tak, já s tím jsem skončil. Tak s tím teprve začínám. Oje, jsme na správné cestě. Vrať se, kam jdeš? Jdeš si srandu? Jako určitě jenom správně, že jo? Protože mimochodem tam byl ještě jeden pokeball. Moonstone, fajn. Takže když jsem byl tam, tak nic neudělal. Teď asi reaguje na něco? Nebo bych se potom měl ještě vrátit do tamtý části. Já to projdu tady. Tady posledně byly nějaký smažky, když jsem tady byl posledně. A jsou tady pořád. Takže stejný přístup. Co můžeme, tak přeskočíme. Joink, že tady necháme běhat. OK. OK, vypočítaný. Paráda. Tady ten frajer, aha, máš tady něco? Má tady schody, tak jsem mohl mrknout nahoru. Kam pak to vede? Vede to přímo k tady tomu maníkovi, který tady na mě čeká. OK, kam. Když nejdeš přeskočit, ukaž si. Jak seš moc macatej. Schoolkid William. Hoď to sem, Vili. Čirumiš. Ten Čirumiš má přesně ten výraz, který bych měl já, kdyby na mě někdo hodil legendárku. Schválně, jestli má tu bojovou podstatu v tady té formě. Já myslím, že ne. Já myslím, že je jenom travní. A proto je tady to super efektivní. Nazdar. OK. Stáváš dál. Tangrowth. Stejný případ. Co si budeme povídat? X-Scissors. S největší pravděpodobností to vytankuje, ale pořád super efektivní power. Ráda. Stej budeme rozsekávat. Tráva proti hmyzím útokům. Myslím, že mám navrh. Kamenušky papín. Hmyz poráží trávu. Proč nic sežere. Tak, Tangrowth je dole. Ale 68. Easy. Schoolkit easy. Tak, teď se z něj skrývá. Přímo tady. Pepe up. Solidní. Oje. Se bude hodnit, až budu mít nějaký útoky typu hyperbeam. Otočíš se? Neotočí? OK. Ale teď, OK. Dostal jsi mě. Fajn, předvejď se. Youngster Keita. Oje. A má slakota, ty krás. No jo, podívej na ní, jak se válí. Podívej na ty Keity. Haha, chápeš? Protože trenér je Keita. Dobrý humor, omlouvám se za něj. Tak, ten druhý bude Slaking.
Žádný Vigoroth, bere jenom toho slabého a bere toho silného. Přičemž Vigoroth je taky docela fajn. Nemusí aspoň čekat kolo na to, aby mohl útočit. Counter! Tak tohle bude zničující. To bylo jasný už od vidění, že jo? Každopádně teda Kion ho dorazí. Že Kion si dává bora z kolo. Nazdár. Tak, to bychom měli. Kejta hotovej. A nějaký Pokémon level 64? 65 dokonce? OK. A teďko teda mám trochu vyšší level, než jsem měl poslední, ale pořád ještě to není takový superový. Chtěl bych to teoreticky do budoucna dostat až někam 78, dejme tu. Abych byl na úrovni druhého pokusu elitní čtyřky. To by bylo úplně ideální. Jestli se tam dostanu, vypadá to tak, protože těch trenérů je docela dost po cestě, takže OK, Iglybuff jako zrovna nedává nejlepší XP, dej mu se krycovat, vůbec se s ním nebav. Ale je tam dost trenérů a myslím, že ta variace a ty levely jsou dost vysoký na to, abych mohla trénovat většího Pokémonu. Liky, to je mnohem lepší. A i ten Dreamyard vypadá, že to představuje trenéry, který mají vždycky jednoho slabého a jednoho silného Pokémona. Repliky. Dobrý XP. Má spíš takový podprůměrný, ale OK. Rip Cloth, fajn. A že bych to používal, ale mám to. A další je Repel nahoď a jdeme dolů. A nebo nejdřív tady kopnout toho šutru. Už je to tam, velký tuny. A je ono, tak. Máme zkratku. Tak, tady beru tohle. OK. A tady beru tohle, Psychigap. Dobrá, tím bych řekl, že jsem skončil s tady tím podzemí. A jdu se podívat, kam odletěl ten cičák. Protože evidentně není ani v jedné části, kde jsem teďkon byl. Takže vylez. OK, teď zase letí na druhou. Jseš tady? Jseš tady někde? Dáš si srandu? Kam šel? Měl bych vylíst nahoru, já zkusím vylíst nahoru, po schodech. Třeba přistane na konci té rampy, která je půl rozbořená tady. A je? Letí na druhou, běžím za ním. Běžím sem. A? Letí znova na druhou? Hraje si se mnou, oje. OK. A? Než do mě? O, je to tady. Tak jo. Latios. Jeden z nejužitečnějších legendárních Pokémonů, protože z něj uděláme otroka na TMK, vyhodíme potom na ty otroky, co teď používám doteď. Akorát ho musíme lehce pochytit. Na půl dračí, na půl psychický. Chce se mi říct, že do ní dáme Secret Sword, aby jsme ho nesundali. OK, vidím tam ten jeden útok zdarma. Je to hodnej Pokémon. Oje. Počkat, teď se naštval. Že jsem ho nazval hodným. Ale i tak pořád oba útoky jsou to útoky, které mě dávají kolo zdarma, akorát, že ten jeden z nich mu napustí útok. Takže do budoucna může dávat něco větší. Okay. Přejdeme na kat. To bylo asi bude zničující. Jo, docela dost. Další už nevydrží, ale to není potřeba. Já začnu házet pokebaly, alias ultrabaly. Pojď mi do tmy. Já ho nechávám, aby dorazil Terrakiona sám, abych potom tam neměl takový případ, že mě psychikne jako Baliona předtím, než ho pralíznu. Potom bych musel dělat takový frajeřin jako Revive a potom mu dávám další dvě kola na to, aby ho zase sundal. To by bylo dost otravný, že na ní zatím budeme házet ty pokémony takhle bez paralýzy a potom až sundá Terrakiona, tak ho pralíznu. On bude nabustěný stejně, takže pokud bude chtít, tak mě ho wipne i Terrakiona. Jasně, vidím to tam, útok speed nahoru, jsi nejrychlejší, jsi nejsilnější. Kámoš, pojď do týmu, budeš nejlepší. Přísahám, budeš nejlepší, vážně, všechny útoky, co dostaneš, tak budou silný. Dobrá. OK. A Kobalion je dole. Rip. OK, ty trapas. Jak to, že je po něm? Co se mu stalo? Stávě. Víš co? Já tady použiju jeden Max Revive na něj.
Sice je to vzácný, ale myslím, že se to vyplatí tak a můžeme zase jít házet. Stejná strategie nic se nezměnilo, akorát jsem trouba, že jsem ho nepohýloval předtím, než jsem se do tady toho pustil. No nevadí. Něco mi říká, že ten Latios to věděl a proto takhle lítal okolo a dělal si ze mě srandu. Nemáš ho pohýlovaný, jak mě chceš chytit. Tady toho zafusekny. A? To bylo hodně těsný. Dobrá. Ještě pořád boostí. Už je tak nabustěný, že už to veš nejde, ale pořád boostí. Trobale, leď. Však nad tím přemýšlím, že bych měl začít používat trochu víc ty variace těch pokebalů. Začít používat třeba trochu víc duskbaly. Využívat toho, že tady to mám možnost, že se tam mění den a noc. Nebo v kejvce, že je zvýšená pravděpodobnost pro duskbal 3,5x. Ultrabal je jenom 2x, takže je to mnohonásobně lepší. Nebo je 1,75x lepší. A potom quickball v prvním kole, to taky pořád mám v batohu a pořád to tam neházím. A? Ty krása. Další druhý dobrý. Co je? Ty healuješ? Proč healuješ? Co blbneš? Krása. Latios hodnej hoši, on normálně healuje mý pokémony. Ale chytit se nenechá. On tancuje, on healuje. A co je ten další útok? Mě tady ničí, má psychik, že jo? Má psychik, když ho to přestane bavit, tak někoho napálí psychikem. Takový hravej pokémon tuhle. Takový citlivý. Ten třetí dobře zacukaný je tam, je to doma. Krásně, se chtěl nechat normálně chytit. Tak. Jeho rychlost lítání je větší než jet letadla. Ne, nechci mu dát jméno. Pošlím do počítače. Já se pro něj hned konstavím. Co pak je tohle? Soldew? Speciální věc, krásně. Mimochodem, jsem konečně přišel na speciální věc taky v mým baťohu, že já mám tady prázdné místo, Free Space se to jmenuje. A je to něco jako oblíbený věc, já mám možnost si tam naházet věci, které používám nejčastěji. Jsem do téhle doby vůbec nevěděl. Tak, kde jsme to byli? Jsem dostal nějaký soldiu. A já bych řekl, že bude tady. Nejspíš úplně dole, že? A proto jedeme nahoru, my jsme se dostali dolů. Oje, to je ono. A už jsem myslel. Jo, počkej, ono to je, že jo? Akorát, že to v tady té verzi nefunguje. Ten Megastone. Ale pro něj to jenom zvyšuje útok a speciální novou branu. To je fajn. To je nejlepší věc pro něj vůbec, že jo? Co si budeme povědat? Když už sem tady bereme taky tohle. Dream Eater, fajné. Super. Taký útok, který vůbec nepoužívám, protože žádný Pokémon nemá pro něj, myslím, že dobrý kombo. Vlastně nahoď bicycle, jedem. Tak. A teďko, přichází ta otázka. Jak moc velký otrok, jo, tady tu už nahazovat nemusíš, bude tady ten Pokémon. Protože tohle myslím, že bude dost masakristický. Bereme ho, je Bolt, dobrá. A zahazujeme velkýho Tonyho, překvapivě. A zahazujeme i Flygona, překvapivě. Tak. A já možná, že švihnu Virizion zpátky? Proč ne? Máme místo, nechám ho tam. Tak. A teď na ní jdeme házet HMka. Takže, první věc. Jsem teďkom přišel o Waterfall a o Surf. Takže na něj nahodíme Waterfall a Surf. Protože se obě dokáže naučit. Surf mu nechám. Určitě ještě delší dobu. A psychik to je asi jediný, ok. Joink. Waterfall se dokáže naučit. Tému nenechám, pokud najdu Pokémon legendárního, který se to dokáže naučit, jak to ním. Zavodíme ten Psychoshift. A ještě jeden útok se dokáže naučit, a to je Fly. Takže úplně zastupuje celý otročení tady těch dvou Pokémonů, co jsem právě zahodil. A ne, nechtěl jsem to naučit Kobaliona, ale Latios si díky. Tak, zahodíme Dragon Dance, jsem z toho nejsem úplně nadšený, nechal bych mu to radši než Waterfall, ale potřebujeme se dostat všude. Tak, a taky jsem přišel o Strength, ale to se dokáže naučit víc Pokémonů, že to můžeme hodit třeba na Virizona, dokud ho máme v týmu. To má Sword Dance, jasně, zahoď tohle.
Jaký pak, co pak? Oni jsou silný dost, nepotřebuji se boostit ještě. Tak, oficiálně mám legendární tým. Tak, pohyluj to. A půjdeme to zkoušet na místní frajery, jestli jsou zrovna doma. Což jsou teda zástupci prvního gymu, který je v Pokémon White a Black. V první verzi, což je přímo tady. Se podívat, jestli jsou doma. Tak schválně. Vypadá to tady živý, vypadá to, že je tady Čeren a Chili, okej. Okay. A třetí tady není. Dobrá. A nechám... Nechám Kobalionu vepředu, že? Co máme říkat tak. A jdeme se zeptat, jestli nejdou náhodou do mě. Jdeš do mě? Kámoš? Rozdáme si to. Velký? Double battle? Fajne. Jo, on jde se mnou. Proti těm ostatním. Fajne. Tak jo, hoši. Velká bitka. My jsme legendární duo. Chápeš? Protože já mám všechny legendárky. Že jo, Černé, že máš taky legendárku. Lul. Jaký jo, borci. Level 70, já mám level 65. On evidentně kopíruje moje levely. No, aspoň tak nějak bych to viděl. Ten ohnivý útok proti mě bude dobrý. Ten vodní Pokémon taky není úplně nejlepší, ale... A v ten okamžik mám Pokémon, který rezistuje v oba typy. Ale já s Latios. Dračí podstata, super rezistence. Aquatail, zkus to. Co to udělá? Vrať se za 10 let. Petal Dance, hodně mej, trefuje špatnýho. Děláš si srandu, Černé. Aspoň, že Chili tuší ty krásu. Zabij ho, no jo. Vůbec neví, do koho to měl poslat, pošli ho pryč. Krása, takový cucák. A to je gym leader. Ferrothorn. Není zlý. Tak. Já myslím, že to asi sfouknem všechno. Jasně, na ferovku. Jaký pak, co pak, boom. Hitmore je dole, na ferovku. Ne, není, wow, vydržel. Se nezdá. Těch 50% je tam znát, že to není vodní Pokémon, co používá ten surf. Ferrothorn taky dole, to tady prohraje jenom kvůli Černoji. Nebo možná, že mě tady jako šetřen, ne. Černen šetří je, abych já mohl ukázat, jak mi Pokémon jsou silný, že? Tak jo, máš tam dalšího trávního, on to rezistuje, on se hýlne. Já bych chtěl zrovna říct, tak je sundám tím surfem konečně. Tak aspoň tref toho vodního, jo, když už máš trávní typy. Takže to je strašně těžké, ale ty to zvládneš. Zvládnul to! Yeah, nejlepší parťák na světě. To je ono. Jeden dole. Kobalion 66, super. Roste to tam. Tak. Slowking. Není problém. A já myslím, že to znovu surfnem. Nebudu se tady vůbec jak strachovat od Černena. Normálně mu pláchneme toho dravního Pokémona. Tak. A teď se musí trefit do toho správného. Až do něj. Rock slide. Vážně, děláš si srandu. Oši. Proč to dělá? Proč to dělá? Vodní Pokémon ty krásu použije kamenný útok. To je takový sanat. To je snad nejhorší gym leader, kterýho jsem viděl. Ok, tady myslím, že na fairovku tam hodím ten waterfall. Darmanit tam toho moc nevydrží. Tohle vydržel. Ty krásu. Okay, aspoň že Slowking je dole. Tak schválně do koho půjde. Hammer Arm. Stačí to, dobrá. 2-1, přecházíme. Mají dohromady ještě 3 Pokémony. Já mám ještě taky 3 Pokémony, takže myslím, že to je pořád ještě docela fair. A můžu konečně surfovat úplně do celého týmu, protože Černý skončil. Hashtag Černý salát. Tak. Simpor drží. Přijde Smissir. Bych to tak viděl. Zvyšuje speciální útok. Je opět tady. Tak, sufrem to ještě jedno a potom přejdeme na psychiky. Jinak já bych určitě chtěl na Latiosovi nechat spíš dračí útok, než psychickým, protože teď mám 2 psychické pokémony, takže by to bylo lepší do budoucna. Lepší variace. Drsný útok, ty krás. Přepotáh, tak. Teď já, jo. Azafile. Virizion, Azafil. Mám na něj 2. Použijeme jednoho, když to nevíde, použijeme druhýho. Jdeš do někam, Thunderbolt. Babim! Skončil. Nevím. Takhle to má vypadat. Paráda.
s největším cucákem, ty kráso, z těch gym leaderů. Je to doma, huhu, kráso. Trávní Pokémoni jsou tví partneři, všichni jsou rozsekaný. Co na to řekneš? Jaký to překvapení? Jak jsi silný, oje. Já vím kam. Super, tak. Máš se ještě hodně co učit. Tak, a stejně myslím, že to tady zapíchneme. Tohle je teda, co by za další postgame epizodu. Ještě mám v plánu se podívat na odchyt dalších legendárek, určitě. Je tam ještě hromady, který ještě nemám, který je možný přijet do tady toho týmu a vylepšit ho. Každopádně v ten okamžik už máme legendární tým, že to je ideální čas to tady zapíchnout. Pokud se vám tohle epizoda líbila, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat a jinak nazdár.